Chtěli byste to vidět? Pod nohou, zádama, kolem hlavy a zpátky do ruky za tělem, je to tam. Rádi vás za chviličku potkáme na našem stánku, kde si jojo můžete i vy vyzkoušet. Hezky, je to tam! Dámy a pánové, tornádo, první pokus. Fingerspin, horizontál a parádička kolem hlavy navíc. Víde to? Je to tam! Tornádo od Matouše! My vám moc krát děkujeme.